Týdeník Politika vycházel na začátku 90. let. Josef Tomáš byl jeho šéfredaktorem, pod některými články je podepsán také jako autor. Týdeník se opakovaně věnoval údajnému židovskému spiknutí. Pokud je nám známo, téměř všichni poradci Václava Havla jsou židé. Vycházejíce z výše uvedeného, považovali bychom za oboustranně prospěšné otevřít inteligentní dialog se židy o mocenských pozicích jejich souvěrců. Přece nelze připustit, aby 70-80% rozhodujících míst ve státní a hospodářské správě zastávali židé. Jakoukoliv formu rasové diskriminace židovského národa jsem vždy považoval a považuji za nepřijatelnou a odmítám ji. V roce 1994 dostal Josef Tomáš od Městského soudu v Praze za své články 7měsíční podmíněný trest. Ten byl o 2 roky později po skončení zkušební doby zahlazen. Právě na to se teď odvolává vedení KSČM, které ve jmenování Tomáše mluvčím strany nevidí problém. Myslím si, že platí v České republice pravidlo ne dvakrát o téže věci, a pokud se někdo v podmínce osvědčil, hledí se na něj jako na netrestaného, tak nevidím důvod, proč by neměl být zaměstnán. Josef Tomáš se ke své minulosti a k článkům, které publikoval, odmítá vyjádřit, a to i přesto, že naší televizi původně slíbil alespoň telefonický rozhovor. Já jsem svým právníkem, takže já dám pouze písemné prohlášení. V něm se Josef Tomáš omlouvá, pokud se někoho jeho minulost dotýká. Předseda KSČM Vojtěch Filip v Tomášově jmenování mluvčím podle svých slov nevidí chybu a nehodlá se touto záležitostí dál zabývat.